Závodnic, které už dojeli do cíle, tak je nejrychlejší. No a hned v zápětí se podíváme na další jízdu. Viděli jste norku Mary Hemmerovou a proti ní se představuje Kateřina Novotná, třetí česká reprezentantka, kterou jsme viděli už v závodě na 500 metrů, jak bojovala s tím dlouhým oválem, specialistka na short track, tedy na 111 metrů krátkou dráhu na zimním stadionu. 20. nejrychlejší na 500 časem 42.27. Proti ní Mary Hemmerová se 14. nejrychlejším sprinterským časem. Kateřina to rozjela statečně, rozjela to, že bych na ní rychle, že mohli trošku opatrnit, ale opravdu uvidíme, co s ní udělají další kola. Zatím to vypadá dobře. Pro ní to je takový křest ohněm, že přece jenom je to něco jiného než short track. Ale celkem rozumím tomu, že Novotná si chce vyzkoušet i tuhletu jinou disciplínu. V té své disciplíně v short tracku vlastně vyhrála v loňském roce mistrovství Evropy. Nicméně na světové scéně nebo na té olympijské scéně, přece jenom v té konkurenci Asiatek, to zatím na medaily nevypadá. No a Novotná ví, že by mohla doplnit Martinu Sáblíkovou a Karolínu Erbanovou do toho týmu a že by na příštích olympijských hrách v Soči v roce 2014 měla v téhleté trojici případně i šanci na medaily v soutěži družstev. Takže zřejmě bude zkoušet v následujících třech letech kombinovat krátkou dráhu s tou dlouhou. I tady v Kolalbu, kde vlastně s týmem Petra Nováka už zhruba 14 dní trénuje, tak vlastně kombinuje přípravu na dlouhém i krátkém oválu, vždy půl dne trénuje na dlouhé dráze, pak si odskočí na stadion trénovat short track. Je to takové trošku zvláštní, ale vlastně i na olympijských hrách v Vancouveru jsme tenhle ten případ zažili, kdy Lotyš Silovs startoval vlastně v jednom dni v závodě v short tracku i v závodě na dlouhé dráze, takže to rozhodně kombinovat lze. Jako ono, když bych řekl úplně do historie, úplně do daleké historie, tak se stávalo třeba, že krasobruslář jezdil i na dlouhém oválu a obráceně. Petr je spokojený, protože Kateřina jede dobře a ze začátku teda jela s jednou rukou, což jsem říkal, co jsem si myslel, že jí Petr brzo řekne, aby si dala ruce na záda, protože se šetří síly. Teď už jezdí rovinky s rukama na zádech a vypadá to, že si zajede velice dobrý čas. V Calgary, kde vlastně zajela ty své kvalifikační časy, tak tam se Novotná prezentovala časem 4.22. Tady se nemusíme, tady jako klame to, že norská závodnice vede o tolik, ale ona má zajetý o 14 vteřin lepší osobní rekord než Kateřina, takže to, jako, to je jenom takový klamný, že norka vede o tolik, ale norka půjde na první místo. Kateřina Novotná zatím pátý průběžný mezičas. V tuhle chvíli už je pět závodnic v cíli, takže by Novotná nemusela být nejhorší. Mary Hemmerová má před sebou poslední kolo. Jede na čas zhruba kolem 4.20, takže suverénně půjde na první místo v průběžném pořadí. A Kateřina Novotná stále pátá nejrychlejší. Pod 4.30 se nedostane, ale i tak si myslím, že ve svém prvním závodě na dlouhé trati na 3000 metrů to pro ní určitě zklamání nebude. Mary Hemmerová už je v cíli. Pod 4.20 se nedostala, nakonec 4.20.95. Suverénně nejrychlejší, o 10 vteřin rychlejší než Hege Beková. A tady už je závěrečná rovinka pro Kateřinu Novotnou. 4.36.10.
Což si myslím, že je výborný čas, škoda těch posledních dvou kol, ale to potom je o tréninku a to si myslím, že když by zůstala v týmu, takže by to s Petrem hodně rychle zlepšili, protože brusovský základy má samozřejmě, když byla několikrát na olympiádě, takže na tom se dá už jenom pracovat. Po čtyřech jízdách tedy Novotná průběžně pátá, po odjetí sedmi závodnic ve čtyřboji vede po dvou disciplínách Karolína Ermanová. Und nach diesem Lauf die Platzierung noch zu strecken.